Tělo našeho bratra Františka ukládáme do země, neboť člověk je prach a v prach se obrátí. Ale Kristus proměnil všechno, jako první z těch, kdo zemřeli, vstal z mrtvých a vzkřísí také nás. A našemu smrtelnému tělu dá podobu svého těla oslaveného. Proto odevzdejme našeho bratra Kristu, aby mu dal svůj věčný pokoj a aby ho vzkřísil, až přijde den poslední. Náš Pán Ježíš Kristus řekl, já jsem vzkříšení a život. Kdo ve mně věří, bude žít, i kdyby zemřel, a každý, kdo žije s vírou ve mně, neumře na věky. V této víře ho prosme za našeho bratra. Pane, i ty jsi plakal, když zemřel tvůj přítel Lazar. Potěž nás, když pláčeme nad smrtí našeho bratra Františka. Prosíme tě, vyslyš nás. Ty jsi vzkřísil mrtvé k životu. Dej věčný život i našemu mrtvému bratrovi.